a poprosím vás o jméno a příjmení, nakolik jste objednaní. V bývalých ambulancích hematoonkologické kliniky fakultní nemocnice funguje od minulého čtvrtku nové očkovací centrum. Přesunulo se tam z kliniky pracovního lékařství. V první fázi jsou vzhledem k počtu vakcín v provozu 4 stanice. Tahle ta budova byla volná celá k dispozici a umožňuje nám tedy odbavit větší množství zájemců. Dnes máme 4, v následujících dnech také budou vždycky 4, zítra bude ještě mobilní tým, takže to se dostáváme na nějakých 400 až 500 lidí na očkovaných denně. Podle celonárodní strategie probíhá momentálně očkování zdravotníků a seniorů starších 80 let. Zájemci se hlásí přes rezervační systém, kde se zaregistrují a dostanou termín. Den dva by vás mohla ta ručička bolet, jo? Tak se na to moc nezaměřujte. Pak podle toho čísla se dostaví a je naočkována, pak už teda po půlhodinové čekání v čekárně odchází úplně. Postupně se to samozřejmě bude navýšovat také podle toho, jak budeme mít k dispozici vakcíny. Mezi prvními klienty nového centra byla i paní Grézlová. Z registrací jí musel pomoci vnuk. Vyšlo to, ale není to pro starý lidi. Když nemáte doma, máte jenom mobil, nic jiného, tak nemůžete se registrovat. Hotovo. Dáme do té levé ruky, jenom vyhrneme tady do té levé sestřička dál. I paní Pelánové očkování zařídili příbuzní. Do ambulance přišla s dobrou náladou. A teďka 30 minut počkejte v čekárně, jo? Aby bylo všechno v pořádku a ten další termín platí za ty 3 týdny, za ty 21 dní. Za týden mám 90. To jste smělá. No, to mám k narozenina. A toto jsou už použitý vakcíny. To se musí počítat. Fakultní nemocnice Olomouckého kraje, očkovací centrum. Dobrý den, jak vám můžu pomoci? Přímo v suterénu centra zřídila nemocnice infolinku k očkování. Dobrovolníci z řad studentů a pracovníci krajského úřadu lidem na čísle 588 442 517 poradí, jak na to. Mají problémy hodně s registračním systémem, že registrace většinou není dokončena, nebo že by jim přišla SMSka, jestli mají dneska termín, nebo nemají. Takže dneska můžete v klidu přijít. Nemáte za co, nashledanou. K očkovacímu centru navedou seniory žlutočerné orientační tabule rozmístěné po celém areálu nemocnice. Díky změně režimu dopravy mohou k vystoupení a nastoupení do aut využít parkovací místa přímo před budovou K.